Můžeš. První. To Děkuji. už nevnímají, Luky. Macík mluvil. Dál. Jo, to jsem Já dělala jsem nic já. nechtěl. To dostala ode mě, dědo. Macík, ještě vem tu velikouta, není popsaná. Budeš. Jo, to je taky tady. Ne, tady. Tak. To zase, pro já jsem nic nechtěl. Tak. No tak máš Jaký dárek? Ty koupili pro sebe. Kurně, to je přilepený. To pro Ještě tamhle máte na stromku, či to je ta obálka? Babičky. Babičky. Tam je napsáno babička. Maruška, Ty půjdeš do první třídy zpátky. Maruška. Maruška. Maruška, ona řekne babička, že tam je. Děkuju. A říkáme děkuju Ježíšku. Děkuji, Ježíšku. Nečumíme jako telata, že to je samozřejmost. Je konečně nějaký pro mě. Rozdejte si ty. O, děkuju, Ježíšku. Pěkný, viď? No, teď ty rozbalte taky. Tamhle mají ještě. Kde tam mají? Ty neříkáš, či to je, ty rozděluješ rovnou. Já vím. Jak řekneš? A říkáme děkuju Ježíšku, nic neslyším. Děkuji, Ježíšku. Uklidím. Jména. Já něco jdi tam. Tam si vlezu do kouta. A či to je? Já nevím, kde to je napsaný. No tak to ztratíš tohleto, ne? Dobrý, to ne. Byl ta štička. Je konečně, to aspoň už půjdu podebírat ryby. A neslyšíme. Děkuji, Ježíšku. No a tady tamhle máte? Máte to tam napsaný, či je čí? Macík. Maruška. A nic neslyším. Děkuji, Ježíšku. Jak to Tak. nevím, no tak to nevím. To si to nechám tady.